Tak tohle je Sophie Williamsová. Ať se ti to líbí. Mladá studentka? Je hezká. Jo, je. Nemáš hříšný myšlenky. V jeho stereotypním životě nezdáš se tak mladá, jak jsi. Způsobí nečekané vzplanutí. Mám takový pocit, že tu způsobuju moc problémů. Ne, to ne. Přála bych si, aby mi někdo řekl, co se tu děje. Nadechni se. V pátek ve 20:15 na Joj Cinema.